ladit. Doufám, že se ladíte na báječnou strunu. My dneska jsme u motorismu a máme 7 hodin 3 minutky, to jenom pro přesnost, kdybyste někdo hlídal čas. A my se bavíme tedy dneska o půjčování aut, takovým flexibilnějším, takovým vstřícnějším, řekla bych, jakoby zákazníkům. A ještě, Petře, mi řekněte, fungujete třeba i na Facebooku? Ano, fungujeme, máme svoje stránky na Facebooku, takže tam máme i veškeré informace o tom, jak to funguje, jaký auta máme. A co je třeba zajímavé, tak teď tam akorát probíhá soutěž, kdy lidi můžou vyhrát auto zdarma na víkend. Stačí tam k nám na Facebook poslat nějakou zajímavou fotku z nějakého výletu. Z cest? Tak, je to v podstatě jedno, jakákoliv. Nemusí to být nemáme z cest vašich omezení. Aut. Ne, nemusí. A tímhletím způsobem, která fotka dostane nejvíc lajků, tak ten člověk vyhraje auto na víkend. To je super, takže pak může vyvíst svoji rodinku na výlet úplně zadarmo. Tak. No tak to jste slyšeli, tak to si nenechte ujít. Soutěž samozřejmě najdete na Facebooku Car to Move, stejně vlastně, když se tam zadá do vyhledávače, jsem to už taky zkoušela, prostě je to jako stránky, takže car jako auto, dvojka a move jako Car to Move. Soutěžte, no, tak jako fotky z cest máme všichni, že jo, když to na ten Facebook házíme, tak to můžeme dát i k vám na stránky a... Přesně tak, nemusí to být nějak vtipný, nějak úplně umělecky jako ale spořený, když bude, ale... tím líp. A já věřím, že naši posluchači vtip rozhodně nepostrádají, že mají velkou šanci vyhrát. Držím vám pěsti, soutěžte a užijte si pak víkend a auto na víkend zdarma.